Party alias Hádej kdo si je party hra určená dětem i dospělým. Užije si ji 3 až 6 hráčů starších 11 let. Jedna partie trvá zhruba 20 minut. Hráči se v ní snaží uhodnout, jaká postava je uvedena na kartě, kterou mají vloženou ve speciální čelence. Musí se přitom spolehnout na pomoc svých spoluhráčů. Na začátku hry si každý hráč vloží do čelenky jednu kartu. Postavy na kartách mohou být fiktivní postavy, celebrity, povolání nebo národnosti. Hráči se střídají v jednotlivých kolech a jejich délku určují přesýpací hodiny. Cílem hráče je ve svém kole pomocí slovních nápověd navést co nejvíce spoluhráčů k tomu, aby uhodli, co je na jejich kartě. Za každou uhodnutou postavu získávají body jak hádající, tak napovídající hráč. Vyhrává ten, kdo má na konci hry nejvyšší počet bodů. Party alias Hádej kdo si je party hra, při které hráči poznávají různé osobnosti. Má jednoduchá pravidla, svižné herní tempo a využívá časového limitu.